Ahoj, ja vítam vás v ďalšom pokračovaní ze série Honzíkovi cesty, mapy Polipsy a obce Koníkovica. Ja práve tady akurát dochystávam chleba, aby sme mieli co zítra prodat. Takhle. No a co nás dneska čeká? Dneska nás čekajú dodělávky, drbky a podobne. Každopádne chtěl bych stihnout povalet to pole, co sme oseli, chtěl bych zahřet maso, pojít prodat a samozřejmě případně dokrmit, jak jsme na tom s palivem, Vídně. Pojďme ještě pro... Tyjo, ta slepice tady dobře letěla. Ne, tady ne. Tady. A tu balikovačku jsem si tady dal pěkně blbě. Tak, pomalu, ať mi to nespadne. Hodíme to na půlku, protože víme, že ten špalek by to zžralo celý, ale dalo by to stejně. Nedává to palivo jakoby do zásoby, ale jenom prostě určitý počet jednotek. Tak možná i to je moc. Je to moc. Ne, hele, přesně 299 jednotek. Takže paráda. OK, takže jdeme pro válce. Já už jsem schoval sečku. Jak vidíte, mám hotové všechny pole skultivovány. Je to vidět? Jo, je. Tak, tady máme zase ten barley, neboli ječmen. Aby jsme měli na ten kvás, slad. A já pak ještě budu vydělávat brigádama na hnojení. To ale asi udělám něco většinu za kamerou. Ale budu muset udělat snad všechny, aby jsme viděli nějaký ten bakšiš. Takže zapneme válce. Akorát nevím, jak tam dojedem. Asi to budu muset říznout tady přes louku. Což... Mi teď dává vrstvu hnojení, nebo ne? Ne. U louky to nemá vliv. Nevadí. Ale ničemu to neublíží, když to projedem tady má. Takže... Pojďme rovničku. Nepsali jste mi, co bychom mohli zasadit, jak jsem říkal. Můžeme zkusit zasadit tu slunečnici. Ať využijeme aspoň jednou tu lištu. No, máme žito, ječmen, pardon, ne žito, ječmen. No a ještě máme dvě pole, nebo jedno pole vlastně volné, takže klidně navrhněte, co bychom mohli zasadit. Krom teda mrkve a cibule, to jsem říkal, že bych cibuli nebo mrkev vzal brigádu. Tak jak jsme to udělali s cibuli, tak bychom udělali mrkev, jak bude možnost sklízet a... Ukáž, bude to fungovat. Nefunguje to. Tak to je divný. Mně přestaly fungovat ty válce zase. Zkusme, jestli je to zapnout. Zapnou rollers, nejde Bčkem. Ale myslím si, že už nám to jednou blblo, že? Pokud se nepletu. Tak to je zrada. Protože po osetí by to mělo jít normálně z vále. Já to zkusím přepnout na traktor. No, tady Bčko, nic, Bčko, nic. Bčko. Najmout. Zapnout rollers, prostě nejdou. Takže dobrý. Já si nevědomu, jestli už nám to tehda blblo, ale poprvé to jelo úplně bez problémů. Jenže by to bylo tím, že jsou trošku pokažené, což si myslím, že je kravina. Ne. Nedělá to nic, zkusme to ještě najet tady na to pole. Ne, prostě to nedává tu fázi hnojení, takže suvřiti. Ještě zkusit varianta. Tady to taky nedělá nic. Ještě varianta zkusit zajet. By jsme měli půjčený tehda válce. Jak to bylo? Hele, kdo si to pamatuje, jak to bylo, klidně mi napište. Ale uděláme to jinak. Takhle. A jdem do obchodu, prostě válec si půjčíme.
Nebo jestli už jsem i tehle půjčoval, tady máme ještě siláž, to pak musím převozit. Ježíš, na to jsem zapomněl. Převozit siláž. Ty silážní balíky k seníku nebo přístřešku na balíky. Výborně, nic nejde. A tam je nechám uskladnit a využijeme, budeme jít mě zase takovou jako do rezervy. Protože já si myslím, že další den už budeme mít hotovou siláž klasickou. Tak. A já se jdu na to podívat, co tu máme. Nic, zkusíme tyhle. Já jsem možná říkal, že je vyměním, jestli tyhle fungovaly. Hol, ty betonové bychom prodali a koupili bychom tyhle. Tyhle. Uvidíme. Uvidíme. Ty kokos, ale má to co dělat, protože to je... Já tam mám určitě danou elektriku. Tak, počkat. Jo, to je lepší. To je hned lepší. A proč jdu z tohohle blbýho pohledu? Jo, protože jsem se díval, proč to nejede. To je jelito, to je jelito, on nevidí, že jedu. Ha, a rozmázne mě. No škoda ti betonových válců, protože vypadají určitě líp jak tyhle, ale co se dá dělat, no? Hold, vidíte, že jednou mod funguje a po druhé nefunguje. A to je tak tady se všema modama, ale já si myslím, že tam něco mám špatně, co mi to tady kazí, protože jak víte, tady v té mapě mi ani nesněží. Vy, co to hrajete, mi klidně napište, jestli vám tady vůbec někdy sněžilo, nebo jestli vám tady sněží pravidelně, každou do zimu. A jestli si o to drbnul, rozhodíme válce. Ano. A tyhle fungují. Takže to vezmeme klasicky, tak jak jsme seli. A jdeme na to. Dvanáctka, tak to jak jsme to teda valeli, tak nám to lítalo strašně rychle. Ale teď už to jezdí relativně jak má. Tak si dáme chvilku zevnitřku. Tam vidíte dokonce nějaké kousky, co už má u třetí fázi. Tady mám něco možná neskultivováno. Teda neose to nějakou drbku. Tak. Takže budeme mít třetí fázi hnojení. No s touhle rychlostí se k tomu snad dneska nedostanem. Ha, k tomu masu. Každopádně, když tam bychom si odskočili. Odskočili na chvilku, ať vidíte zase něco ještě jiného. Ale tyhle práce taky musíme udělat, že jo. Když chceme mít tři fáze hnojení. A to vezmu napřed takhle. A pak obratě, protože vlastně, kdybych, já si teda o sobě myslím, že s tím válcem bych si měl dělat obratě nakonec, protože tam se nejvíc točíte a těma válcema to pak krásně srovnat nakonec. Jinak pro upozornění, možná jste se zkoušeli přidat na Discord, nešlo to, už to samozřejmě funguje, říkal jsem to na streamu, takže vy, co jste na streamu byli, to víte, nebo ti, co jste přišli později, taky ta informace možná k vám nedorazila, bylo tam daný špatně. To přihlášení bylo tam nějaký omezení časový, teď už je to bez omezení, takže klidně se můžete přidat. Když něco je potřeba napsat do komunitního Discordu, kde vám i ostatní třeba poradí, když já tam zrovna nejsem, nebo já bych nevěděl, tak tam jsou jiní odborníci. Takže tam klidně zavítejte. A takhle. Paráda, na parádu to dá, na parádu. Takže dneska splníme vlastně na hotovo tohle pole. No a nám už nebude bránit nic, než dá se říct dvouma epizodama přeskákat zimu na jaro. Nás bude čekat teda zase setí, ale já říkám, já ještě udělám na podzim nějakou brigádičku, než to posunu.
Samozřejmě chtěl bych ještě udělat ten hnůj vyvozí od kraviček a to je tak asi všechno, co tady potřeba udělat. A pak už se jenom 2 dny prodávat a starat o zvířata. Takže velice nudné, ale jak jsem říkal, jeden den bychom si to dali společně, ty zvířátka, protože vlastně jsme už pěkně dlouho tady nedělali žádnou epizodu ohledně zvířat. A byť by to měla být prostě priorita tady k té farmy. Zvířata, jo. Kravičky, slepičky, prasátka. Ovečky se říká, že asi ne. Maximálně, až bychom měli dost peněz, pivovaru, tak bychom to mohli pořídit jenom tak na závěr. Takže to uvidím. Jo, co jsem dělal, že to mám takhle blbě vynechaný. Přihnojený, nedohnojený. Když se podívám na mapu, tak to prostě je, no, ale nevím z čeho. Čím je to způsobeno? Netuším. Tady jsem asi vynechal někde. Ukaž to. Já tady jsem vynechal celý pás. Pak budu muset opravit. A nebo na to možná prdíme. Ale vynechal jsem tam dost teda, no. Tak si dáme zase chvilku zvenku. Děláme si náhledovečku pěknou. Hop, a je to tam. Náhledovka musí být. Aby už z obrázku byste viděli, co se bude dít. Pro ty, co nechtějí si to číst název, že jo, stačí se podívat. A je to jasný. No jinak vidíte, 1 hodina, já jsem tady strávil vlastně tou kultivací těch 2 polí dost času, ještě jsem uklízel osy v osečku, všecko jsem to sklízel, takže jsem tady strávil zase nějakou hodinku, možná hodinku a půl. Pracema. Tak, tady bychom to mohli už zase dodělat jakoby na hotovo. Tuhle zadní část. Jinak pro ty, co nebyli na streamu, a ještě jedna informace, příští týden ve čtvrtek zase od 4 do 6 budeme streamovat řepu, sklizení řepy, už jsme to rozjeli vlastně, takže budeme v tom pokračovat. No, takže klidně dorazte, budu rád, když vás tam bude plno, ať je s kým pokecat, ať je sranda, hlavně. Já to tady možná dodělám, ten pásek projedu hned. Proč mi to štve, jak je to nedodělaný? Tady mi to bohužel na dvakrát. A najednou nevinde. Ale čičem možná? Dřinýma? Ne, nevinde. Takže mi tady zase vznikne pásek. Takový malej, který budu muset ještě jednou projet, když možná... Ne, to by mi tam stejně zbývalo, což je jedno, takže to projedeme teďka tady ten nedodělek vpravo a pak to bude muset ještě jednou vzat tady. Ať to máme 100%, ať ten výnos na to pivo je pořádný, že jo? Piva bude potřeba dost, protože to bude hlavní pak příjem víceméně tady na té farmě a maso, mléko. Ten chleba taky je dost přínos, protože vlastně my už máme mouku, tím pádem jenom koupit droždí a vše se děje samo. Takže u toho člověka ani nemusí stát, jednou za 2-3 hodinky tam naběhnete, dáte namíchat těsto, nážete to do pece a zase chleba vyndáte do beden. Takže je to úplně na pohodu. Horší, že pak nemůžete přesunout noc, protože byste přišli třeba o 1 bedínku, což je dost peněz. Takže zase se vyplatí tam stát tu noc a furt to doplňovat. Takže to je další věc, vlastně, že nemůžu jenom tak přeskočit do dalšího dne. Musíte tam u toho se starat,
pokud chcete vydělávat. A já jsem blbec, já jsem říkal, že dodělám tohle a jedu pásek další. Bože, se mnou to je složitý. No, takže. Tečka, tady jsem asi vynechal. A já to jsem ještě vynechal. Tak, teď se tady začnu motativa, jak nechci říkat co. Hele, já dodělám napřed toto. A pak uděláme ten prostředek a půjdeme udělat tu pravou stranu. A ať jí máme z krku. A nebo že bych přejel rovnou dozadu. Že už jsem tady s těma válcema. Ty jo, ani nejsem si vědom, že jsem takhle jezdil tady tím způsobem. S ničím. Je to zvláštní. Nejsem si vědom. Klidně mi napište, z čeho to mohlo vzniknout. Co jsme dělali za nějakou práci. A tohle nám to udělalo za neplechu. Tak, tady teda se napojíme. Na parádu. Na parádu. Jedna fáze dá se říct zdarma. Úplně, no zdarma. Za cenu válců, ale ve finále, když máte, by se měl tady naházet hnojiva, nebo strávit mrtě času dvakrát přehnojováním nějakým, tak tohle si myslím, že je efektivnější. Navíc na dvakrát bychom asi neměli ani močky, ani mrvy. Byť už jí máme přebytek, ale ne natolik, aby jsme tady mohli mrhat. A zas dělám tu kravinu. No bože, hej. Ježíš Maria. Já říkám něco, chci dodělat a nedodělám to. No co se dá se mnou dělat? Ale tak aspoň budeme tady hotový, no, tak. No, tady depozit. Depozit mrvy. Zatím stále stejný, ještě jsem to nedoplňoval. Minule jsem celkem dost vyvozil, jak jsme přihnojovali ty pole, tyhle dvě, které jsem skultivoval. Takže jsem s tama dost ubral. Jak taky jste viděli, že tam sbírá tak ty jedna třetina. Takže to udělám až přes zimu. To vyvozím někdy ve střední v části zimy, taky bych řekl, že by to bylo efektivnější, když je to trošku přimrzli a nevozím mokré hnoj, pak by to smrdilo po celé dědině. Takže to necháme trošku přimrznout a byť nám tady snížit nebude, tak aspoň jako představa, že to děláme v zimě. Já to tady teda dodělám. Tady ten cípek. Ať už se sem nemusím taky vracet. Tím pádem bych pak nemusel dělat ty obratě už tak moc. No pojďme. Tak, teďka doděláme tady ten rožek a půjdeme na ten prostředek ještě a uděláme druhou půlku. Myslel jsem, že to bude rychleji trošičku, popravdě. Takže nevím, jestli se k tomu všemu, co jsem měl, tak v plánu dostanem. Ale já si myslím, že pro vás je to jenom dobře, protože o to víc epizod bude ještě z téhle série. Kterou tak stále nějak mi píšete, že bych se mohl aspoň zůstat v 19 potom, než ve 22. Už jsme to tam řešili právě třeba na tom Discordu, takže tam klidně můžete tyhle vznést nějaké dotazy nebo připomínky. A jediné, co se říká, tak ale samozřejmě jinou mapu a Scourge Play a Autodrive, protože obstarávat si všechno takhle sám, to je naprat. Zase nějakou sérii s někým je to vázaný vlastně ti lidi na sebe a když
Já dělám odpolední a ranní, ten člověk by taky měl nějakou směnu, tak jak třeba hrajem s Jarinem nebo s Haským a se Soptíkem, tak když on má noční 3 dny po sobě, tak nebo 12, tak my se nedostaneme k ničemu, jo. A to sami by tady vznikalo s někým jiným, takže to už sérii bych určitě hrál stejně sám. Ale právě využil bych ten kurz Play a Auto Drive. Jediné, co tam bych měl takovou podmínečku, je, že bych to hrál jakoby s vyplýma penězma na kurz Play za zaměstnance, protože bych se chtěl někam dostat. Jo? Ne skončit tím, že budu 20 epizod vydělávat na jeden starý traktor. Jinak napište mi, už se klidně o tom může debatovat, řekněme, jaký by byly podmínky, jo? Jako kolik bychom začínali s penězma, protože jestli bychom brali v potaz, že bychom jako pokračovali relativně v této sérii, že bychom tam přehodili tenhle traktor, začali bychom tam s nějakým vybavením, nebo prostě bez vybavení, s kolika penězma, jestli bychom brali v potaz, že tady jsme vydělali nějaké peníze a ty by mohly být do vstupu té série a tak dále, klidně o tom polemizujte. Já budu jenom rád. Takže to tam klidně napište. Já se rychle podívám, jak jsme na tom 100% tady, která. Co? Tady mi to nevzalo někde hnoj fázi. OK, tak tam jsme měli asi jenom jedničku. Když se na to dívám. Takže bohužel. Tak pojďme. Ty koleje tady zůstávají dneska nějak dlouho. Vždycky to mizne. Dneska je to tady rozježděné jako prase. Ale tam se vynechá úsetí. Nevadí. A možná jsem si to i tehda nevšiml. Ne, asi jo, všiml bez tak. Možná jsem zapomněl, že bych to mohl doset, když jsem někde jel z nějakého rožku. Takže palivo nám pomalinku dochází. To jsem začínal dneska na půlce. Nebo něco málo, možná přes půlku. Pojďme, pojďme. Tady to uděláme takhle. A někde tady najdeme na pole. Takhle dáme si to chvilku zemíčku. Zasej. Tak. Snad tam nevynecháme jak předtím. Hele, autobus Sigma Olomouc, zdravíme, nazdar. Škoda, že tam nikdo teďka, asi tam bude někdo sedět. Tamhle Škodovinka. Tamhle to vypadá jak ta plachta na siláž. Kurňa nebo na kompost. To někde byla taková modrá, myslím, že když jsme hráli ve 22, ne, v 19. Brigádu socialistické práce, jak tam byla taková zelená plachta na kompostu. Vypadá to jak pole. A to by mohla být cibule nebo mrkev, sakra. Když se jenom tak rychlosti podíváme, jak na tom vlastně se sklizní. A prasátka už nám začínají žrádlo docházet. Na to si musíme podívat. Mrkev, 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 mrkev se sklízí v tuhle dobu. Počkat, takže se podívejme, jestli máme někde mrkev, že bychom si mohli dát brigádu na mrkev, nemáme. Nemáme mrkev, tu nemáme, je to cibule. Takže mrkev letos nebyla vysazená. A sadí se kdy? Mrkev, mrkev. Sadí se na jar. Takže se budete muset modlit všichni, že někdo vysadí mrkev a pak si uděláme sklizeň mrkve. OK, pohoda, jahoda, banán, tak, jedeme. Ještě slepice jsou na tom bídně vlastně, slepice, slepice, kůrník, no, tady pšenička, to budeme muset dodat, krávy vodu a prasata vodu, jinak tady má směsnou dávku plno, trocha slámy, čistota, a to si myslím, že jako žrádlo dneska mají,
Takže to pak nakrmíme najednou u těch prasat. Jim má trošičku oranžovýho, hele, tak jak tak jich máme plno taky. Ale ještě bychom to mohli jedno oběd a odskočit si prodat ty prasátka. Ať vidíte, kolik vlastně vydělávám za to maso, protože ne všichni to sledují poctivě. Někteří to začali sledovat později a třeba se k těm prvním dílům ještě nedostali, nebo už ani vracet nebudou. Tak, aby věděli, že tady taky vlastní masokombinát Matějka, který sponzoruje místní fotbalový klub, který hraje, nevím ani kde, tady někde mezi Ovčinem a Polem na Louce. A já pak asi tyhle válce nějaký koupím. Nebudu dál testovat ty modovaný nějaký, nechápu, proč tam ty přestaly fungovat. Možná kdybych je prodal, koupil, možná by zas fungovaly, ale už se mi to nechce řešit, protože pak na to zase zapomenu a na jaru budu chtět válet a zase to nebude fungovat. A zase se budeme zdržovat jenom tím, než pro ně dojedeme a dovezeme si je na pole. Takže jak bude chvilka, prodám tam ty, koupím tyhle, nejspíš. Sice vy byste mi mohli poslat nějaký mod na válce, ale jak říkám, vám to fungovat bude, mně to fungovat nebude a jsme tam, kde jsme byli. Tak hele, krása střídá nádheru. Pohoda, jahoda, banán. Tak, já si to přepnu zase na hnojení, tady nám to chybí, jasně, tady jsme to vynechali, tady jsme vynechali. OK, a teďka zase vynechávám. Dobrý, zachránil jsem to, to vypadá. A tady jsem kousek, kašlu na to, na kousek fakt kašlu. Takže dojedeme nakonec tady, odtáhneme válce a pojedeme udělat ty prasátka, co jsme mohli dělat na začátku. Místo toho, že jsme se motali po poli s válcem, který nefungoval. Mohl jsem to taky prostřihnout, ale aspoň vidíte, že se tady ty věci dějí a že já s tím mám pak starosti. Tak. Jelikož to máme tady kousek, to zrovna tady k toho právě využijem. Vezmeme to tady kolem pola. Vidíte, dělal jsem to já, kdyby to dělal počítač přes nějaký mod, tak by to bylo skultivovaný od kraj po kraj. A já jsem to jezdil do kola, protože jsem nechtěl dělat do bratě. Takže jsem to jezdil do kolečka jak tňuňťa. Ale máme to hotový, máme to skultivovaný, máme to připravený na setí ve dvou fázích hnojení. Což je paráda. Tak. A šup. A trošičku tady mou bordýlek, no, není to hrozný, je to dobrý. Tak, uvidíme, kolik bude prasátek přes 120 kg. Tak, pojďme se podívat. 53, 90, 127, 131, 133. Hele, asi uděláme v zimě zase speciální prodej, protože máme strašně moc už přes 130 kg. A ty jenom zbytečně žerou, ale už tam není ten efektivní produkt. Přesun. Přesun. A přesun. A pak tady máme ještě 130, 130, 135, 136, tyhle dvě, tyhle tři prasata ještě pak vezmem. A potvrdit, protože odvážím vždycky 6 prasátek. Takže tam odvezeme první tři, vrátíme se pro druhé tři. Naložíme maso do vozíku. Já dělám to takhle, protože než bych tam se dojel autem, tak by to byla zbytečná cesta, když tam jsou po druhé věteň, tak tam vždycky namrskám. A z toho vozíku se mi zdá, že se to i jednoduše prodá v tom obchodě, na tom triggeru, než v autě, kde to trošičku baguje. Tady naštěstí zleva ani nejezdí. Tak jsem už za včas uhli. Tady zase cibule teda. Máme bráno tvrnout, tyjo, tady další kombajn, to by bylo železa, to by bylo peněz. Ani už si nepamatuju, kolik jsme inkasovali za ten náš kombajn. Ne, vlastně náš kombajn jsme nekonstruovali, toho detíka jsme vám prodávali. Tak, Erko. Ano, takže se nám tu zase rozjelo ta výroba.
Ono, ta výroba je hotová asi za hodinku, dvě, takže ono je to jedno, jestli to vezete ráno nebo odpoledne, když děláme jenom jeden prodej denně, aby mi stihli dorůstat prasátka. Samozřejmě, tady by s tím šlo nádherně vydrbat. Já bych mohl prodávat i prasata a ty, co se narodí, a dává to stejné množství masa u řezníka. Bacha, to jsou já, mám přednost. Tak bych to teoreticky mohl držet, že dvě staré svině a denně mět třeba 30 mladých prasat a všechny tam dát, zpracovat a zase to dělat tímhle způsobem. Ale šlo by to. Ale nechci s tím takhle vydrbávat. Takže jsme stanovili hranici na začátku od 120 kg nahoru. A já se říkal, že budu dělat 6 prasat s tím, že jednou za čas udělám třeba 9 nebo 12. Když už jich budu mít moc přestárlých. Ují. Tak jsme říkali 130, tady bylo někde 36, 35, 36, 133. Tak mohl bych je prodávat, ale zase za prodej bych dostal 18 000 za 3 prasata, takže 36 za 6. No, ale masa mám za toho za 110 000, takže trojnásobek. Samozřejmě taky ta masna nebyla zdarma, že jenom to. Ten řezník stál něco přes 3 miliony, ale já si myslím, že už nám vydělal pomalu na to, že jsme ho koupili a i víc, protože mimořádný prodej jsme dělali už aspoň 3x za tu dobu. Což pak jako máte 200 tisíc za den jenom na mase a to je nádherný. A je to bez práce, jakože tam 2x navezu prasata a jedno prodám maso. To je fakt bez práce tohle, tyhle peníze. No jasně, pokrmit musím, ale na co jiného by mi ty prasata byly, že jo? Bohužel, bohužel. Tak. Počkej. Chyba, napřed musím vyložit, že jo? Samozřejmě na prasata házet bedny nebudu. Takhle, R-ko, takhle. Podíváme se, jak jsme na tom a hlavně mimořádný prodej pak ještě probíhá, pokud už tam mám víc masa, než třeba tam budu mít možná nad výrobený glacovnu. Chci jít ven, ne dobře, nechci jít ven, chci jít ven. Dobře, tak půjdu prostě tady má. A tady, když se podíváme, produkce máme, vidíš, masné výrobky máme 15 a máme 8 prasat. Dovezli jsme 6, ale máme jakoby už 8, protože tam máme ještě nad zásoby dvou prasat, které se nestihly zpracovat, tím pádem zase brzo bude mimořádný prodej nejspíš. Protože jak se mi to zaplní, že budu mít plno beden a plno masa, tak už mi to ty prasata navezme, tím pádem to je další mimořádný prodej, takže je možné, že příště navezu 9 prasát a s tím, že udělám dvojtej prodej další měsíc. No a to je vlastně nejefektivnější zisk tady pro mě. Vozík funguje úplně peckově, nevypadává to z něho, je to vysoký, nemusím tam skládat jak na škodovku, protože tam aby mi to nevlezlo, nepadávalo, musel by to se kurtnovat. Tady to funguje prostě špičkově. Je to prostě přírodní vůně, natáhne to teďka tu přírodní vůni, takže člověk to nemá jenom vizuální, ale i voňavý to masičko. Což naše firma chce docílit toho, jo? Pro vás, který teda nevíte, tady Jatka Matějka, nádhera. Vidíme si další nahledňáček, prodej masa. No a takhle tady vlastně vyděláváme. Teďka, když si budete pamatovat 420 tisíc, protože jsem dal 12 tisíc za pronájem válců, což mě sere. Být 12 tisíc, nic moc není, je to nějaký, řekněme, 600 euro nebo 800 euro tady při tom přepočtu. Ale při malém družstvě, maloprodej, je to peněz dost. Prd vidím, takhle.
prodáme maso a parkujeme vozík za přáhnu válce, no a dnešní epizody to bude vše. Měl jsem velký oči, kvůli toho ještě nestihnem udělat a ono prd, že samozřejmě. Česká vlajka, státní svátek, který byl včera, takže ať máte v stavu, kdy točí, mám volno. Tak, najdeme. Najdeme tam rovnou, takhle. Je 420. A dneska z tomu nechce. A s tím stačí jenom kolikrát pohnout. A ono se to prodá. Nejhorší je tady, že to je jak v Minecraftu, že máte automatické skákání, tady mi to přijde. Tak, pojď poslední brinka. Tak. A 420 jsme měli, máme 570. Takže 130 tisíc. 150 tisíc. 154 tisíc máme za maso, takže dvakrát prodej, 300 tisíc, ne 200, ale 300. Tyjo, není to nádhera? Je to nádhera, Bobe. Tak, já to tady vezmu kolem léna. Po trávě. Zase je to zkratka, jo. Kdybych to měl všechno objíždět, i mimo, když netočím, tak bych se ujezdil, takže tady zkontroluji vždycky, co dělá mlynář, vezmu to tady kolem pilota. A je to vyřešený, tady je to stanak moje už, tady ta louka. Loučka, no dejme tomu, prostě malinký, dříve jsem to sekl, potřebovali jsme teďka už. Si myslím, že toho potřeba tolik není. Tak, zaparkujeme vozek. A jdeme pokračovat v pracích. Takže já pak poklidím akorát, dodělám tyhle věci, no a posunu na další den a uvidíme, na co se tam vrhnem, co nám dovolí počasí a co bude potřeba udělat. Možná bude potřeba udělat plevel, která by sice měla přes zimu zmrznout, ale bohužel to tady tak asi nefunguje. Takže možná se budeme dělat plevely a že bychom koupili na tu plevel tu manuální, no, vytrhávač plevele nějaký. Takhle. Pojďme. Co? Tak teďka nevím, jestli to bude fungovat. Protože když to zapínám, tak mi to neukazuje, že to je zaplý. Co se zas děje? Ty válce zase nefungujou. Ty válce nefungujou. Zapnu válce Bčko. Prostě ono to přestane fungovat, že nejdou zapnout na jednou válce. Proč? Složit válce, vybrat, nejdřív musí naplnit. Jak naplnit? To zkusím rozložit a složit a to je prostě, co mě na těch farmingách tak sere, že ty módy některé jsou nespolehlivý, nebo že prostě něco se tady pojebe a už se vám to, pardon, pak všecko ničí a máte pohře. Xko, zkusím to ještě jednou rozložit. Jedině, co mi napadlo, naplnit to někde vodou. Ne, prostě válce přestaly fungovat, paráda, takže já to pak možná udělám jinak. Protože, takže já jsem si půjčil něco, co stranou nefunguje, zkusíme ještě jednu věc. Já s tím zajedu normálně k vodě, k té naší nádrži, jestli sem dá dolit voda. Zvednout válce, což je Včko, zvednout. Změnit rychlost, vybrat kameru, rozložit válce, zapnout válce.
A teď mě to nepustí zas do prčic. Nejliš Lizard. Taky manual attachment, jo, a takový problémy s tím. Tady elektriku připovat nebudu. Myslím, že to možná ani elektriku vlastně nemá. Má. Ale to tady nepotřebujeme, odtáhneme to bokem. Zkusím naplnit vodu. Mám chuť si ty peníze připsat zpátky, protože teďka budu muset to vymyslet nebo půjčovat jiný válce ještě. Originál ze hry, jo, já nevím. Prostě vidíte sami, že jedny nefungovaly a druhý už nefungují pro jistotu taky. A pak nemá být člověk nasraný. Erko doplnit nejde. Jo, nejde, nejde, nejde. Nevím, co to znamená naplnit. Gčko. Já to zkusím ještě. To jsem si teda naběh. Co je? No nic, já... Ještě zkusím jednu věc. Ještě jednou tomu dám pokus, já to zkusím být zaplej na traktoře. Dáme už teda rozložit, dáme Včko, Xko. Ještě tomu dám jednu šanci s tím, že to udělám z traktoru zapnout válce, ale to si myslím, že taky nepomůže. Ne, nejde. Nejde, válce přestaly fungovat. Válce přestaly prostě fungovat, celý mod. Jo, přeplej, mačkám Bčko, nic nejde. Takže, tady se rozloučíme. Prostě sere mě to, že to funguje jenom do prvního zapřažení, pak už to nefunguje. Nevím, jak to teda budu řešit. Ukončím série. By bylo nejjednodušší. Dobrý, tak jo, díky, že jste se dívali. Asi se vám to teda nelíbilo, když to nefunguje. Každopádně napište, ohodnoťte, já se budu těšit příště. Ahoj.